Dobrý den. Připravili jsme pro vás několik vstupů od našich dobrovolníků. Pojďte se mnou se podívat, zaposlouchat, zasoutěžit si. Na Zobcovou flétnu pro vás zahraje Tereska Houšková. Několik aktivit pro dlouhé chvíle pro vás připravil Jiří Gabriel Kučera. Dělají vaše děti koniny a potřebují nějakou aktivitu jako sůl? Tak pro vás jsem si dnes připravil. Můžete si vzít papír, nůžky, tušku. Nakreslíte si koně a vystřihnete. Samozřejmě malé děti ho můžou vybarvit. Dále můžete použít kolíčky, a ty kolíčky použít jako nožičky. Máte hotového koně. Když máte dostatek koní, můžete s dětmi zkusit se učit matematiku, takže napište si čísla a nechte děti, ať vymyslí správný výsledek. A samozřejmě, pokud máte větší děti, tak například pro větší děti můžete na koně napsat otázku. Například, vyjmenuj opery Bedřicha Smetany. A máme nápovědu. Braprodali dvě Huta červy. A jsou to Braniboři v Čechách, Prodaná nevěsta, Dalibor, Libuše, Dvě vdovy, Hubička, Tajemství, Čertova stěna a Viola. A nebo mohou vyjmenovat prezidenty Československé a České republiky. A máme tady nápovědu. Moje bezvlasá hlava byla geneticky změněna na světle hnědé háro kouskem zeminy. A samozřejmě jsou to první písmena, abecedy a jmén prezidentů. Když už máme vystřihané koně, můžeme si například zahrát domino. Blíží se čas oběda a děti vám mohou pomoct i v kuchyni. Například máte dostatek koní, máte ruličku od ubrousků a můžete z toho udělat krásné prostírání. Dva koníky slepíte a vevnitř je rulička. Po obědě si můžete odpočinout u knížky a udělat si u toho záložku. Pokud budete dělat záložku, dávejte si pozor, jaké barvy použijete, ať si nezabarvíte knížku, zvlášť pokud je půjčená například z knihovny. Zaposlouchejme se do přednesu Andrejky Houškové. Když potkáte ješky, do většinou pěšky, nožičky maličky a tělíčka těžký. Nejraději mají slouky, žížaly a brouky, jablíčka nejedí, potich mají pšouchy. Bušte do bubnu a do pijan, ješek není vegetarián, je to prostě hrůza, přátelé, co on se švejká a sežere. Když potkáte ješky, jdou většinou pěšky, zatím snad nedošli na vrcholek sněžky, asi nemají běžky, to je konec. Ukázku cvičení nám předvedla Síta Rojová se svojí maminkou Věrou Šulcovou. Nádech, výdech, nádech, výdech. A opakujeme. Nádech do břicha, klidný výdech. A šátek si dáme za záda. Nádech a výdech doleva. Nádech do střední pozice. Výdech. Nádech a výdech. S nádechem nohu nahoru,
a s výdechem zpět. Všechno jenom tak, aby to vůbec nebolelo. Nádech a výdech. Ještě jednou a uvolníme druhou nohou. Nádech a výdech. Nadechneme se a s výdechem vytáhneme nohu nahoru a hlavu ke koleni. Nádech narovnáme. Výdech a nádech. Ještě. A stačí. Druhá noha. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Stačí. A teď už vám zamáváme. Procvičíme prsty rukou. A ahoj. Zdravotní okénko nám nabídla Jana Krejzová. Myjte si správně ruce dle jejího návodu. Tak, umyjeme si ruce, přišli jsme zvenka, nejdřív si je naobčíme, pak si vezmeme mýdlo a pěkně si to hezky mezi prstama, palečky, jednotlivý prstíky, šahali jsme na různé nečistoty, tak si to pěkně namytíme, co nám kouká a počítáme si alespoň do 30, aby se tak zhruba 30 vteřin si ty ručičky pěkně namydlili a pak to krásně smejeme. Moc pěkně a nechvátáme, máme čas. Takhle to hezky smejeme a když jsme doma, tak použijeme náš ručníček, umyjeme takhle. Použijeme ručníček normálně hadrový, ale když jsme někde, třeba jako na městí může být v prachaticích, tak použijeme ručníček, který je z papíru, to znamená papírový. Řádně si osušíme ruce, taky zase nechvátáme, pěkně sušíme mezi prstíkama, protože i to mechanické očištění z kůže je velmi dobrý. Toto děláme několikrát za den, když přijdeme zvenka, nebo když vaříme, použijeme WC, ale nezapomínejme také si mít obličej, protože prachové částice, kde jsou samozřejmě i kapénky, nám opívají na obličeji, proto je nutné několikrát za den si umýt i ten obličej. Když si mají ruce doma, tak si umyju i obličej. Na závěr bych vám popřála, mejte se řádně, a určitě vás koronavirus mine. Pět otázek, které vám přečte Tereska Houšková, na které můžete odpovídat do konce března na adresu seniorum@prachatice.eu a nebo poslat SMSku na telefon 724 188 864. Prvních 20 z vás, kteří správně odpoví a napíší nám na sebe kontakt, získají tyhle nádherné, uklidňující hračky. Od kdy je město Prachatice v národní síti zdravých měst jako zdravé město Prachatice? Jaký je rok vzniku Senior Pointu Prachatice? Kým byl Křišťan z Prachatic? Jak se jmenuje dům číslo 71 v Prachaticích? Kolik procent seniorů nad 65 let věku má město Prachatice? Taneční pozdrav pro vás připravili Karel a Zdena Hruzovi. Kdyby byla horoco Prachatice, dal bych jej hubiček na 100 000, ale že je za vodou, za vodičkou studeno, teda ti mám a ani jedinou. Kdyby byla horoco Svobodňany,
je za vodou, za sušku studenou, kterou má ani nevědou. Kdyby byl za vodou, co byla kratice, dal bych jí hobiček na sta tisíce, ale žije za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti máměla ani jedinou. Studentky dobrovolnice Karolína a Karolína Branka si pro vás připravili pozdrav. Pozdravy také napsali a poslali všem prachatickým seniorům. Milí seniore, milá seniorko, posíláme vám pozdrav v této nelehké době. Myslíme na vás. V případě nouze se obraťte na níže uvedené kontakty na e-mailovou adresu seniorum@prachatice.eu nebo na telefonní číslo 388 607 607. Vaše dobrovolnice Karolína a Karolína. Závěrečná tečka přišla až z Prahy od herce Hynka Čermáka a jeho paní. Těšíme se na vás v příštím pořadu. Tak Praha zdraví Prachatice, ahoj. A kamkoliv jdete, noste roušky. Jo, noste roušky, ahoj. Pa, pa.